you mm -hmm. velká nemocnost. Ještě poměrně teplé počasí napomáhá tomu, že se viry i bacily šíří prudce republikou. A já vždycky jsem zhlížel k vám, že vy máte spoustu receptů na to, jak si pomoct, jak pomoci imunitě. Mohl byste nám říct, jak to vy vlastně děláte? No nejenže je spoustu nemocí, ale já vidím jako hlavní problém, pomalu poklesávající úroveň zdravotnictví, původně socialistické se mění na demokratické a ty se odlišují tím, že socialistické bylo průměrné a pro všechny a demokratické klesá na úroveň ufinancování a vedle toho vyrůstá podle amerického vzoru soukromé. To je na velmi vysoké úrovni, ale tím pádem to pro obecný lid pomalu a jistě klesá. Až jsem někdy zhrozen, že se to přibližuje tomu zdravotnictví štáb Arcta ze Švejka, který nastupoval a říkal klistýr, aspirin, klistýr, aspirin a ten, se vám dlel, odneste toho simulanta a dvakrát klistýr. Tak tím pádem to má ovšem druhou stránku, tento pokles. Z důvodu přetížení a z důvodu toho, že v některých oblastech vymizeli lékaři, protože u nás lékaři studují zdarma na účet všech, ale pak jedou podle zákonu trhu tam, kde jim dobře platí. Proto studuje velké množství lékařů, ale lékaři chybí. Stále chybí jim čím víc a teď je přímo hrůza, až odejdou husákovi lékaři do důchodu. Tak z toho důvodu to má druhou stránku pozitivní. A to je, tu pozitivní stránku můžu posoudit jako veterinář, protože já jsem pochopil už na obvodě, že léčení už je chyba. Základem musí být, jestli chce zůstat člověk zdrav, prevence a člověk se musí starat. A doufám, nechci nikomu dávat rady, a to, co říkám, nejsou rady, nýbrž pouze moje životní zkušenosti. Abych k tomu uvedl nějaký důvod, nějakou atestaci, tak mě bylo 83. Za 43 let zaměstnání jsem byl jenom jednou na nemocenské se zlomenou nohou. A v důchodu dvakrát jsem byl, dvakrát nemocný s prochlazeným močovým jehýřem. A e, taktéž rodina a žádný koronáč se mě netknul a nikdy jsem nebyl očkovaný. A e, to proto, že používám celý systém e, preventivních opatření. A myslím si, že by bylo užitečné, e, pokud si někdo chce vzít z toho, po naučení, ten systém, který tady mám připravený, to, co používám, seznámit s tím ostatní, aby ostatní si mohli dle vlastního uvážení to využít a použít. Tak první přístup ke zdraví je zásadní duchovní, a to znamená, Člověk se skládá ze tří částí, ze tří úrovní to je těla, duše a ducha. Jestliže je nemocen, tak může být nebo je vždycky ta nemoc více nebo méně v některé té oblasti, v každé té oblasti zastoupena. Tudíž komplexní léčba, totež jako komplexní prevence, musí prostupovat všemi těmi třemi úrovněmi. A každá ta úroveň má jiné postupy a jiné výsledky. A oficiální medicína je čistě materialistická. A tudíž léčí jen tělo a zanedbává všechno to ostatní. Moje prevence celoživotní je v tom, že se starám o všechny tři úrovně. O zdraví všech třech úrovní. A protože žijeme v prostředí postiženém a poškozeném, tak je v první řadě třeba se starat o úroveň těla. A o úroveň těla se starám prevencí. A prevence znamená zajistit tělu v jeho přirozeném fungování a přirozeném metabolismu optimum. A zajistit mu optimum z dnešních potravin je dost potíž. Ono totiž chybí v řada součástí potravin a nebo tam přebývá. A jestliže něco chybí nebo přebývá krátkou dobu, tak se to nestačí projevit následně jako nemoc. Nebo se to projeví skrytě a úplně jinde. A tam je ten vtip, v tom, že přebytky nebo nedostatky výživy se projeví po dlouhé době a, a tak, že to není dost dobře bez jasnovidných schopností prohlédnutelné. Odkud pochází vlastně ten a, zdroj? A, a tak a, a, už a, a, před 45 lety jsem pochopil ve veterinární praxi, že totální odolnost vůči všem nemocem, protože jsem byl v silně infekčním prostředí. Představte si nejdřív obvodní veterinář, který vyndává ty schnilá růžka a řeže do hnisu a je stále v infekčním prostředí. A, a, nebo potom na sanitních jatkách, jak řezníci sekají do těch abscesů a lítá ten hnis na všechny strany a bacily všude řádí a všechny bacily se jaksi mě vyhly. A vyhly se mě z jednoho důvodu, že jsem včas přišel na ten mechanismus. Totiž odolnost je Podlamována eh, přítomností virů nejrůznějšího kalibru a ty eh, virová odolnost je postavená v těle na přítomnosti vitamínu eh, D3 u člověka, D2 u savců eh, eh, a eh, vitamínu A. Čili začal jsem, 45 let dobíram. Vitamin AD3. Tím, se, tím jsem nikdy nebyl očkovaný na chřipku a žádnou chřipku jsem neměl. A uvedu příklad, dělá to tak přesně syn, podle mě, a teď, jak byl ten koronavirus, tak jeho manželka, která to. Snácha to dělá jaksi méně disciplinovaně, že přibírá ten kombisol AD3, tak ta dostala koronavirus. No, tři dny byla nemocná, léčila se podle těch metod, které uvedu. E, oficiálně testovaná v 8 dní v karanténě. No a je to tak silně infekční onemocnění, že man, syn s ní spí v jedné posteli, a nic nedostal, nikdy nebyl pozitivně testován. Čili princip tkví v tom, udržovat hladinu vitamínu A a D na optimální úrovni. Nikoliv na minimální, ale na optimální. U každého vitamínu je totiž hladina vždycky minimální, aby nevznikla hypovitaminóza a optimální, kdy nejlépe tělo pracuje. A tento vitamin doplňuju od té doby, těch 45 let, tím kombisolem AD3, to je kombisol pro celou rodinu a nikdo tím pádem neonemocněl. A teď je otázka, protože oba dva vitamíny jsou předávkovatelní, čili eh, můžou vyvolat hypervitaminózu, aby se nepředávkovali. A tak jsem zkoušel vše, co se dalo na různé jednotky a ono to neplatí, protože každý člověk má jinou potřebu těchto vitaminů a jinak dobré trávicí e, ústrojí. Kdo má poruchu trávení, má podstatně větší potřebu, protože se mu ty vitaminy nestřebají. A toto je speciálně vyrobené pro zvířata s poruchama e, střebávání, Čili optimální pro člověka, a když, se, když by se dávalo každý den jedna dávka, tak by mohlo dojít předávkování jakákoliv. A proto jsem vymyslel, a 45 let beru, a rodina taky, celá rodina, včetně otce do 95, bral to tak, že jednu kávovou lžičku toho kombisolu AD3 za, měsí, za týden. A v létě za měsíc, protože v létě jeho víc v potravě a obecně. A je to proto, že se, že se doplní, ten den, jeden den je předávkovaný, ale oba dva jsou depotní, takže se uloží v játrech a tělo si to pak bere dle svého. Proč tato veterinární forma? Protože ta je střebatelná bez přítomnosti žluči a právě je udělaná pro zvířata a tak dále. Už jsem o tom mluvil, to by zbytečně bylo rozvíjení. Jen tato veterinární forma, to, co koupíte, je všechno v luftu a doporučuju, ať si každý nechá udělat ty, co pojídají ty humánní prostředky, které jsou v oleji ve směs, obohacený olej, a si nechá udělat hladinu vitamínu D3 a uvidí. zbytečně bychom se s detailem zabírali. Tak toto syn to dělá tím způsobem, že má v ledničce odlitej a automaticky v neděli dopoledne jde a lupne si jednu lžičku kávovou toho kombisolu AD3. A nic se ho netkne a může si každý ověřit výsledek, protože jsou. Slyšel jsem na internetu, jsem četl hovory, hovorí H o vitamínu A, jak jako je to nebezpečné předávkování a Takže stačí se, já jsem to testoval nejen na přístrojích, ale ve skutečnosti a může si to každý ověřit sám, bez vědeckých institucí a sice na očích. Uh, jestliže, uh, uh, jestliže já dneska v 83 letech přečtu uh, značku uh, auta uh, na 30 metrů, když si dám tu lžičku toho kombisolu a jdu druhý den a měřil jsem, tak přečtu na 40 metrů. A uh, jsou, kteří mají jistě ostřejší zrak v mladém věku, lze to změřit ze dne na den stoupnutí ostrosti hmm. a zraku právě po doplnění vitamínu A. Tečka a zrovna tak chrání kůže a v sliznice všechny. Čili to je zbytečný dál rozvádět, protože tady toho máme dostatek a ještě bude řeč, tak je to dost jednoduché, možná, že pro mnohé složité, že jednou týdně kombisol AD3 obdrží u každého veterináře v balém balení anebo na internet tu objednáním. Čili, a je to záležitost zababková a vyhne se neodolnosti vůči virovým nákazám obecně. Tak to je první ta věc preventivní. Druhá věc je, co je obecně známo, je degenerativní onemocnění a únavnost a speciálně po koronaviru nervový soustavy nervů, paměť, rozum a a to tam jsem přišel na to, bohužel až teď, v souvislosti s koronavirem a s následkama, jsem si všimnul, že se jedná o chronický nedostatek vitaminu B12, který je skrytý mnoha mnohaletý a mnoha desetiletý. A je to proto, že vitamin B12 se střevá v tlustém střevě a málo který člověk má tlusté střevo v pořádku. A to je ten průšvih, že sice vitamin B12 je kde v čom, v jaké směsi, B komplexích a ale nevstřebá se. Když zjistím jeho hladinu, si vezmu jednotek mraky nebo těch mikrogramů mraky, ale um, účinek v těle a v krvi nulový. Tak proto ty prominenti a nervově nemocný, tady je blázinec, kousek, odsuť, je hlavní léčebný prostředek je injekční B12, až ta se vstřebá. Jo? A teď jsem přemýšlel, jakým způsobem B12 tímto způsobem střebat, aby se dostala z minimální úrovně, na optimální úroveň, kdy se všechno v nervech hojí a kdy se zbystřuje paměť a všechno ostatní. A přišel jsem na to měřením. Zase budou všelijaký camralíci, camrat, stačí prach obyčejný. Tato nejlevnější a nejjednodušší, B12, ale jakákoliv podobná, je v takových eh, velmi tvrdých tabletkách. Eh, když tu tabletku polknete, tak eh, kompletní výsledek je 0,0 nebo 0,1. Eh, když, eh, protože to žáleční kyselina kobaltamin zneutralizuje a a šmitec a v dešto když se použije jako se dává podjazyčný nějaký ten preparáty na srdce, na rychlý účinek tak když se dám do úst a nechá se úplně asi hodinu, to trvá, se žvíká a rozpustí, tak e, přes tu sliznici pod jazykem se pomalu vstřebává jde mimo játra a mimo mikrofloru, mimo mikrofloru e, e, zaživadel, které, které ji spotřebují tu B12 pro sebe, a dostanete optimální hladinu, vysokou hladinu, kde se rychle regenerují veškeré nervy. A čili ten vtip je v tom podjazyčním střebání. A samozřejmě, že zase klinické vyhodnocení, protože k čemu různé testy, hodnoty a tak dále. A to jsem si ověřil. Zatímco dříve jsem chodil na stolici jednou za den a víte, že medicína označuje stolici jednou denně za první stupeň zácpy. A skutečně není trpěl. A na to trpí 90% lidí. A starších zejména. Když jsem začal žvejkat tě, ten, tu B12, tak aj ta aniž jsem toto, tak jsem zjistil, že jsem automaticky jdu na stolici ráno a večer dvakrát denně. A to je přesně to optimum. Neboli ty nervy, které inervují eh, pohyb střev, byly dobře dotovány a že zácpa chronická bez ostatních příznaků je vlastně chronický nedostatek vitaminu B12. A tím se zpomaluje stárnutí, hloupnutí a td. Čili to je ten druhý vitamin, který je potřeba jako k prevenci, k prevenci stárnutí a k zvýšení vitality těla. Třetím fenomenem, který, který je absolutně opomíjený úplně mimo, je přejídání lepkem. Lepek je hlavní součást, součást pečiva, speciálně pšeničného. Z dlouhodobé přejdání lepkem vyvolá tendenci k diabetu druhého stupně, nadměrně namáhá slinivku, on se rozkládá ten lepek na pektin, který dráždí mozek a vlastně dělá návykovost. Odsuď takovéto pojídání a pojídání deseti rohlíků a pocit, pocit nasycení jen, když to je, to je jak když narkoman, v podstatě to je, to je druh závislosti místo na kofeinu, nikotinu, tak taky na lepku. Čili masa lidí se přejdá chlebem anebo teda lepkem obecně, včetně mě. A dostaví se potom první signály diabetu druhého typu. A diabet druhého typu je neschopnost zpracovat glukózu v buňkách v těle. A to je zvýšená únavnost, menší výkon, časté močení a může si to každý přečíst, je jich asi devět těch příznaků. Když se v podstatě měřeno, tak 90 lidí nad 65 roků má tyto příznaky a je má, trpí vlastně prvním bezpříznakovým typem diabetu druhého typu. A diabet druhého typu je v pozadí skrytý lump za mnoha dalšími chorobami. Skrytými chorobami. Které se projeví jako následně degenerativními chorbami stáří. Čili nedostavili se tento, odstranili se tento fenomén, automaticky se prodlouží délka aktivního života o 10 let. Jistě to neskoumají, protože důchodců není třeba. Tak kdo se chce jak jaksi dožít ve zdraví a ne, nepřiblížit se k tomu, tak mně se stalo, že před pěti roky mě začal glikovaný hemoglobin stoupat na, do hranice eh, skrytého diabetu, tak jsem eh, začal jednat. Eh, hledal jsem a, eh, a našel. Prvně, první překvapení bylo, že diabet druhého typu začíná v hypofýze a to, je to jsem umyslně tam nechal, protože o tom budu mluvit. A pokračuje dál, čili jsem hledal prostředky, jak tomu diabetu, jak ho odstranit. A také jsem ho odstranil. Také nejen podle mých přístrojů, ale podle oficiálního vyšetření chodím každý rok na krev. Se jsem snížil tu, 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 ten glikovaný hemoglobin a to na úplný normál. A to pomocí zhruba čtyř prostředků. Nejsilnější z nich, co působí, je na proti je tady tento je chrom. Diabet se totiž považuje druhého typu za dlouhodobý chronický nedostatek biochromu, to je dvojmocný chrom. A protože ty potraviny jsou vyráběny, jak jsou vyráběny, tak masa lidí, aniž o tom ví, trpí nedostatkem. Jak Jakmile se dá ten chrom, tak se zvýší činnost hypofýzy o 30 a slinivky o 60-70 Čili to je první prvek, který je potřeba k prevenci. To znamená, stačí ten biochrom, velmi dobrý je tady ten z klubu drahej a dobrý, nevím, jestli vyrábí, kde a jak já používám, stačí jednou, dvakrát až třikrát eh, jednu tabletku, je jich tam sto, eh, doplňující tabletku týdně a, a eh, podstatně ty, co diabet mají, tak uvidí, jak se jim spraví. To je překvapivý. Druhý, Eh, druhý prostředek, který vysloveně eh, se eh, osvědčil eh, u toho, je eh, druhé podezření, že diabet druhého typu je eh, chronický dlouhodobý nedostatek hořčíku a eh, vitaminu B6 pyridoxínu. I věda na to došla, a proto to prodávají v každé lékárně. Léč lid z údolí Tupých hlav a ti, co nemají zájem na tom, o tom mlčí. Je to v každé prodejně k dispozici. Doplněk, který doplňuje vitamin B6 a hořčík. A ty dva působí, ten pyridoxín je predispoz... nedo... taky nedostatkový a prostě působí zrovna tak, jak si proti, proti tichému vzniku toho vitamínu, toho diabetu druhého typu. Další z těch, který se osvědčil a který je a dává výsledek je, je, čaje, čajové směsi, asi 10% lze očekávat. A velmi dobrý je ta, ta jsou ty čajové směsi devatero bylin od grešíka, Skutečně a prokazatelně působí dobře na diabetru typu. Čili když to někdo dlouhodobě užívá tu a tam, neže od rána do večera, ale tu a tam, tak si v tichosti oddaluje eh, diabet eh, a td. Čili eh, to, je, eh, to je ten eh, další. A, a třetí, který, eh, který by se dalo zmínit, eh, dal zmínit, je koloidní platina. Koloidní platina v nepatrné množství dvě kapky denně zvyšuje o 10 taky aktivitu hypofýzy a hypofýza řídí ty žlázy pod tím, čili zlepšuje také jaksi výkon výkon toho toho celého aparátu a ta platina má tu výhodu, že možná že hypofýza má vliv na nemoci nádorové a že zmenšuje riziko nádorových onemocnění a Koloidní platinu je možné vyrobit tím strojkem na výrobu koloidního stříbra, to o tom budu e, mluvit. Te, dál, e, tady jsem ještě je firosan e, s, e, s tím vitaminem AD3 a dalšími prvky a je tam hořčík. Který to je v jedlé rašelině od Jukla, a dvě tabletky denně v zimním období také udržují dobrou hladinu D3, měřil jsem. Jo? Čili to je tady z těchto preparátů. Dalším, dalším prostředkem proti, tomu, proti tomu diabetu druhého typu a vůbec hroucení celého organismu a udržení se fit je dostatek strávených bílkovin, nikoli snědených bílkovin. To je podstatný rozdíl, všimněte si toho rozdílu. Čili v kvantum lidí, to včetně mě, má eh, jaksi eh, už oslabený žaludek, to je stařecká gastritida, eh, a eh, oslabený eh, slinivku a mm, žluč a tak dále. A eh, přitom potřebuje právě dostatek bílkovin, je nutný k činnosti celého těla a všeho. A jak toho dosílit? našel jsem prostředek a používám. A sice, sice je to, jsou to přirozený zvířecí trávicí fermenty slinivkový a střevní, a který koupí se v každé lékárně a kde po velkém jídle, Stačí e, přidat jedno pangamin, pan, e, pan, e, pan, pangrol pan nebo e, pankreolán, forte nebo ten pankrol, e, jedno nebo druhý. Jednu tabletku. Tím se dosáhne toho, že, e, že e, tělo dostane větší množství trávicích fermentů a lépe stráví bílkoviny. A okamžitě se to projeví na tom, že zmizí nedostatky jednotlivých aminokyselin. Jednotlivé aminokyseliny každé hrají svoji roli na činnost organismu. A když je nedostatek něčeho, a tak se to nepozná hned, za měsíc, za rok a za deset let. Aby to nenaštalo, tak je výhodné po největší míle pomoc vlastním trávicím enzymům tímto způsobem. To je asi tak k tomu. Ten B komplex obsahuje všechny ty vitamíny, a pak je. Ještě k tomu je. Opravdu dobré také, mně vychází, zase on tam má ten grešík čaju asi 30 na různé potíže, v každé té prodejně zdravé výživy a opravdu to mají dobře namíchaný. Byl jsem překvapen tím výsledkem a tohle je na dobré trávení, neboli v podstatě jako čajík zase, já to používám často k snídani, nebo obvykle k snídani, a tím se nastartuje dobré trávení celý den a dostatek síl a energie, protože mám ještě plnou prací. Jo? Čili to je to, tak to by bylo asi tak a další k tomu, Protože, co jsem říkal, snížit množství, e, omezit množství všechno, co je s lepkem, a to je na prvním místě, je to e, pšeničná mouka. Jenže lidi a tak dále musí být živi a jako já jsem e, e, užíval a pec se taky musí, ale může se pect moudřej, dobře a zdravěji. A aby to bylo, tak je dobré určitou část té bílé mouky v pečivu, v nahradit dobrou náhražkou tak, aby to chuťově nebylo poznat, ale bylo to poznat jaksi na zdraví. A Hledal jsem ty, prodávají ty různé proteiny různých doporučovaných těch seben. Něný semínko je samozřejmě mimořádně dobrý, makový je dobrý, ale objevil jsem to jsem vůbec neznal. Mimořádně dobře vychází to seza, sezamový protein. Čili, jestliže někdo peče mouku nebo cokoliv, nebo dělá knedlíky nebo cokoliv a přidá do určité části mouky, to si musí vyhlídnout, to stačí 5%, to, tak nepozná se to, z hlediska chuťového je to pořád dobré, ale podstatně zvýší, je v tom nějaký, Možná ještě nepoznaný, nebo jsou to tři omega kyseliny, je tam nějaký fen, prvek, který zvýší, podstatně zlepšuje cévní systém a cévy. Um, a to je ve všech, to je jak i v tom lněném semínku, v makovém semínku a v těch jakých dalších řadě samínek, ale toto je poměrně levné a, a velmi účinné se ukázal. Existuje i rachová, rachový protein. I ten je možný. Dostane se více bílkovin, méně škrobu a více bílkovin znamená menší zátěž s a větší výkon eh, dodáním stráveného, eh, strávených bílkovin. A jak užíváte, prosím vás, ty semínka? Který semínka? To si to, to říkám. Sezám, Toto si mám. přímo namíchám, když mám hlad a e, přímo namíchám s trochou kakaa a mám takovou jako. Mm -hmm. Takže e, nejenom přidávat do mouky případně. Nejenom jakkoliv. A semínka taky jenom tak jako? Semínka, semínka podrcený do čehokoliv a jak makový koláče, nudle s mákem a, tak dál, nudle ne lebkový, to jsou ty, to jsou ty Tak asi toto. Tam jde o to potlačit množství lepku, a nasytit se. A nasytit se kvalitně. Ještě s dodatkem něčeho, co v těch prázdných rohlíkách není. Tak, a, tak to je to. Ještě k té oběhové k štítné žláze. Se, říkal jsem, že a, a, ta kvantum lidí trpí sníženou činností štítné žlázy, včetně měd ukazuje spodní hranice a opět doplněk, oni, to je samozřejmě mořské ryby a jod to zná každý na rohu, no a nejsilnější z nich se o, o, tady ten Tylosi zase z fin klubu, ty losy, stačí jednou, dvakrát týdně, čili vydrží to na rok ta krabička a podporuje správnou činnost štítné žlázy a jestliže je činnost štítné žlázy, tak je energie k pohybu a zase je to štítná žláza, netlousne se a Čili takhle nějak. Potom je záležitost který je záležitost vlasy. Vlasy, všimněte si, že v tom mám malý šedivý, a to protože v podstatě jako veterinář, každý veterinář ví, to je v první obecné na veterině, že vlasy jsou ovlivňovány biotínem, což je vitamin H. E, a dává se psům. Psům e, vkoupí se v každé lékárně a dává se psům, když jim padá srst. Se vyučujeme jako veterináři. Když padají vlasy, tak nikdo neví. Čili eh, no, začal jsem jednou týdně, stačí přihodit jeden, jeden biotín neboli vitamin H a zlepšuje se eh, srst a chlupy na celém těle. Nebo eh, tohle. Čili eh, opět takový přídavek, o kterém se neví. Prostě on to je, je to vědecky doložené, jenže se o tom neví. Tak to je, pokud se týče vlasů, pokud se týče té tý imunity, je to, to, každý ví, že také imunita je ovlivňována silně přídavkem těch mikroprvků a z nich je nejvýznamnější pro imunitu selén. Taky je v tom, čili on je zase ne, že si koupí krabici to a pojídá o 106, to je k ničemu jedně hrozí předávkování. Nýbrž pořídí si selen a jednou, dvakrát týdně přihodí k normálnímu jídlu tu kapsli selenu, protože toho selenu je v potravě nedostatek. A tím se zvyšuje dlouhodobě o procento třeba vzroste imunita. Tak to je tohle. Další je ten další je krev. Víte, že ty krevní a oběhové potíže jsou to někdo, já mám trvalý nedostatek, trvalé nižší využití a asi dědičně železa, čili na spodní hladině normálu mám krvinky. Takže jsem hledal prostředky na to, jak to o něco zlepšit a dostat se do dobré úrovně. Dělá to samozřejmě vitamin K, protože vitamin K zase v tom je K jako krvetvorba a K jako kosti. Spevňuje kosti. A je antagonista nebo je v dynamické rovnováze s vitamínem D3 a působí proti osteoporóze. Čili když se vezme vitamin 3, je vhodné vzít vitamin K2 na, na řídnutí kosti, a stařecké řídnutí kosti je masové u žen po přechodu, čili toto je také dobré. A dal je každý ohrožený v, tom, v té oběhové soustavě, je v podstatě ohrožen e, srážením e, k, krvinek a trombocytů. Podle mého pozorování je to mírným poškozením jater a žlučových cest, což e, má kde kdo, včetně mě. A aby se to korelovalo, korigovalo, tak e, jsem na to našel dva prostředky, kterými to dělám. A první je ten. Healer B2 Strong, krás, jediný preparát ze všech, který jsem testoval, zlepšuje trombocity. A když zlepšuje trombocity, tak to znamená, že zlepšuje, zmenšuje možnost vzniku trombů neboli infarktů. takže v každé lékárně je možné sehnat. A dál s játra jsou problém. Problém čištění jater, na to je x prostředků, poněvadž první všemi jakými splodinami se zanáší játra v organismu. A zase já hledám prostředky, prostředky přirozený z rostlin. Rostliny nás jaksi vybavují. A e, mohou vyrovnávat všechny nerovnováhy. A nerovnováha spočívá jen v tom, že máme jednostranou stravu. E, tak už první předpoklad k tomu. A tak jsem vyzkoušel, okopíroval, udělal od Bolotova Bolotovu balzám, což je fermentovaný vlaštovičník. Taková lahev se nadzpe vlaštovičníkem. Nejlépe to zná každý, ten je pruce jedovatý a speciálně ta šťáva, čili si musí dávat pozor, a nechá se překvasit. Překvasit tím, že se tam dá cukr a sušená syrovátka, dlevoka a kvasnice a uzavře. A za měsíc to přejde kvašením a vznikne taková dle šťáva. Tohle je hodně koncentrovaný a e, tyhle šťávy e, jednou denně, až dvakrát denně 10 ml řekněme týden a ukáže mě, že vylepšuje velmi dobře játra. Je to i dobrý, nakyslý a dobrý, zlepšuje to i trávení, ale až by se to dalo přepít. Když to je čerstvý, tak tendence k přepití čeli. Pozor na to, polívková žíce, dvakrát denně a, a pauza. Vždycky, protože tělo si zvyká a taky se neví, čili týden, taková kurz, kůra, týden, pauza týden kůra, týden nebo měsíc kůra, měsíc pauza a odpovídajícím podle, podle toho to by měl člověk vycítit. A po jaké době kvašení to přestane být jedovaté, ten vlaštoviční kůr? Až to, to až to překvasí, tak je to vlastně... Určitý, je to Bolotov v knize, to popisuje velmi podrobně. Léčil tím všechny nemoci, ani se nedivím. Ono to učinkuje totiž přes játra. Když vyčistíte játra, tak vám klesne cholesterol a všechno ostatní. Čili vlastně se vyčistí všechno. Čili, a teď bude jaro a rozkvete. Vlaštovičník všude jeho plno a snadlo a hladce, levně si každý může udělat. E, to je na to hledím, protože e, ta situace, jak se vyvíjí ve zdravotnictví a někde mají k lékaři až jaksi hodně daleko, 30 km říkají, a tak podobně, tak prostě e, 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 to, E, může si udělat úplně každý tam jde o to, jenom o tu lenost. Je to v podstatě jako vlaštovičníkový víno. Záleží, kolik ho tam dá a tak dá. Vlaštovičník má dva alkaloidy. Jeden je pruce jedovatý, proto je jedovatý, a druhý je silně léčivý. A kvašením se ten jedovatý inaktivuje a zůstává ten léčivý. A používám to pět roků. Jak jsem přečetl do Bolotova, zdravý člověk v nezdravém světě, tak jsem to i hned zkusil, přeměřil a tak a mohu potvrdit, Účinnost a kvantum lidí by to zdarma vyvedlo z jejich zdravotních potíží. Kdyby to použili, kdyby to byli ochotni poslouchat. Jo, to oni tomu rozumí lépe, mají teda, co chtějí. No, další věc, která je překyslení a nedostatek ovoce, vlákniny, atd. A já mám choulostivý, mám hrozně rád jabka, a, ale když je koupím tadyhle na tom, tak v supermarketu už za dvě hodiny cítím potíž ten dráždivý dvanáctník a další den ukážou tam pesticidy, herbicidy na dva, tři křížky ne, stroje. Takže těchto nádherných a stále nehnějících jablek jsem se musel zříct ale ta vlákněna a jabka je velmi zdravá a potřebná. A tak jsem se vrátil k našim předkům a začal sušit jabka na křížali. A zkušil jsem sušený jabka a zjistil jsem, že ty mě vůbec nevadí, navíc pozbírám zdarma na jakékoliv mezi ty nešlechtěný, ty nekrásný, usuším a měl jsem sušárnu elektrickou, ale protože teď by to přišlo, že by ty jabka byly pomalu ze zlata, kdyby byly elektrické, tak jsem se vrátil k původnímu tomu, tak jak se to sušili dřív, na slunci. A já mám naplotně, když automaticky topím, tak automaticky jaksi k sušení jablek. Nasušil jsem jich a je to excelentní po všech stránkách na trávení, dostatek e, všeho a hlavně jsou nehnojený a nejsou tam žádný. Zase plný venkov, kam se podíváte, je popadaných jablek a dováží se jabka od někud z ryti, silně postříkaný, e, s velkýma těma, jak e, jaksi... Mm, e, s velkýma e, Hlavně, aby to na efekt národní podnik efekta vyvolávalo, nebo Mr. Barnum přichází s obřími jabky. Tak to je, pokud se týče toho, teď velmi důležitá věc je velký nedostatek zeleného barviva a hořčíku. A to je naši předkové, a já jsem v mládí a všichni jsme to používali, jsme pojídali na jaře pampeliškový listy, kopřivy a kopřivový špenát a což je excelentní. Excelentní života budič pampeliškový listy je ženšen, tady toho probírá nás z jarní únavy. Ale všichni zapomněli, že pojídal jsem před 20 lety naplno, když jsem slyšel od makrobiotiku a td. A aj ta najednou jsem zjistil, že se rychle začínám plnit tím parazity. Protože jak se paraziti mohli dostat, můžou dostat právě na to, protože kopřivý i kopřivý listy, ty vršky, požmolím a můžu sníst syrový. A nebo udělat kopřivaj. A to je taky ženšen jara. A přes zimu dostat do sebe něco zeleného je, ten, je možný jednoduše, ten sušený zelený ječmen je velmi je solidní. Zdaleka se nevyrovná, ty kopřivy a pampelišky mají čtyři vody, tenhle ječmen má dva body ale je zabábku, rychle, snadlo, rychle a v zimě, kdy to je potřeba. Čili na chleba nebo cokoliv posypat trochu ječmenem a teprve potom namazat, se zvýší to o A já teď se vrátím k těm parazitům na těch pampeliškách. A na, na tom, tam totiž, jak se tam dostanou, a bylo mě jest studovat koloběh těch parazitů, které tam se vytestovali. A zjistil jsem, že to dělají ty slimáci a plzáci. totiž paraziti mají ty, stádia, miracidium, koracidium a dospělec. A ti Plzáci, aby je zvířata nežrali, jelikož nejsou chráněni e, ulitou, tak jsou mimořádně vhodnou, vhodnou půdou pro rozmnožování těch, e, těch miracidí, těch, e, těch parazitů. Přímo k, k tam, kde chodí zvěř, zejména divoká zvěř, synky, které jsou promořeny plicníma parazitama. Jednu slnku jsem pitval a plíce, samej parazit a druhou slnku s cíplou jsem nahlásil a ještě nevím výsledek a odvezli ji myslivci a td. Prolezli parazitama, protože protože Oni to mají, aby zničili své jedlíky, tak ty pezáci nechávají v sobě rozmnožit tady ty parazitární nižší stádia. A ten, kdo to sní, se prosití těma parazitama. Čili já, než jsem se odparazitoval před 20 lety, tak jsem měl v sobě asi 6 nebo 8 druhů různých parazitů, motolic. Kdyby mě nějaký lev sežral, tak ten by dopad, jo, to všechno. Tak to je zajištěný v přírodě záruka na nepřemnožení druhu jsou paraziti, jsou ty vyrovnávající. Čili paraziti vyrovnávají to, aby ty jedlici proto intuitivně nic, plzáky, nic nežere. Jedině pekingský kachny, který mají takový žaludek na to specializovaný, že ty, že ty parazity jaksi stráví. A divoký prasata, který taky mají, jsou na to specializovaní a aby oni nejvíce živí myšma, divoký prasata, a oni taky myši taky se, jsou mohutní mezistádia, nositelé mezistádií těch parazitů. A tudíž tím se reguluje množství tak se nasytí těma parazitama, že potom je slabý a predátor ho zlikviduje zase vyšší. A ten se taky infikuje, aby se nenamnožili predátoři nadměrně, tak se ty predátoři promoří parazitama a tím se udržuje vlastně určitá rovnováha v přírodě. A když se člověk nechce dostat do udržování tady té rovnováhy, tak musí pampeliškové listy a nebo ty jedlí byliny, kterých je víc, řebříček a td. jenom v místech, kam nemá přístup zvěř, a čerstvě vyražený, kde ještě nestačili plzáci na tom polest, protože je vidět, jak oni tam nechávají stopu a v té stopy oni jsou takový roznašeči, takový rozmnožovatelé těch parazitů, že, že v té stopě zaslintané nechávají ty Nechávají ty vajíčka nebo ty míra síria, ty nejnižší stádia těch parazitů. Čili to je ty przáci, to je kledba v současnosti a platí to i o, i o zelenině, samozřejmě. A v, proto se musí ty zevní, zeleninový, Odstranit od salátu a ostatní zeleninu. Převařením se samozřejmě ničí. Ovšem převařením se taky sníží kvalita nebo účinek zdravotní těch ostatních zelenin. Čili tomu je třeba se vyhnout. A mnoho těch, co mají být šíleně zdraví. Zdraví nejsou jen proto že aniž ví, tak se promoří různými typy parazitů. Právě jako prostě příroda, příroda je huntuje. Srovnává přemnožení čehokoliv, člověk se brání medicínou a hygienickými návyky, takže se přemnožil, no to je současný stav, a Místo parazitů nastupuje jiný regulační činitel, a to je virus a zmatenost rozumu. A zmatenost rozumu spočívá v, v zabíjení se. Když se nemůžou uživit, tak se pomátnou od hlavu a začnou jaksi dobejvat jiná území, která, kde by se ještě dalo uživit. To je regulační činitel z vůle tvůrce. A je možné se mu bránit jedině duchovně. A nyní, teda, ještě ta třetí fáze to je, když se onemocní. Jakým způsobem já, celá rodina a tak dále se léčíme? Protože by přišlo 101 dotazů, tak jsem to e, udělal. to Za prvé, e, e, používáme všichni e, koloidní stříbro. Tamhle je jich za mnou těch flašek koloidního stříbra, co navyrábím pro e, celou rodinu. E, v, o tom je na internetu, si přečte, co a jak. To koloidní stříbro e, k potlačení, když vznikne první když vznikne první dojem nachlazení, nebo že něco na mě leze, tak je nejdůležitější večer i hned zasáhnout. Klok, jak je to daleko? Kloktáním, kolodního stříbra a vyplivnout. Když to je více, tak kloktáním a polknout. 20 ml, a když je to už na teplotu vypracovalo, tak 50 ml. 50 ml polknout na noc, a polknout na noc a ráno se probudí zdravej. A to z toho důvodu. Používám tady tento ze Silver Mediku a výroba je nesmírně složitá, v uvozovkách. Podle návodu se dá destilovaná voda zapne se ten a on zahouká, až je hotový. Takže tu destilovanou vodu s koloidním stříbrem vyndá a to se používá. Čili nevzniká rezistence a koloidní stříbro účinkuje na bakterie, účinkuje na malé parazity té prvoky i včetně boreliozy. A neúčinkuje na plísně. To znamená, pardon, účinkuje i na plísně. A účinkuje slabě, nekříží se s antibiotiky, když předepíše lékař, a naopak zabraňuje, aby u antibiotik vznikla rezistence. Čili Až skolabuje tady ten trh z antibiotiky úplně a přestanou fungovat, zůstane koloidní stříbro, které má asi čtvrtinovou účinnost e, síly antibiotik jako slabou účinnost, ale za to na všechny a za to, n, za to e, nevzniká rezistence. Čili to je záchrana této doby. Je, e, to je první z těch. Při už když nastane jakýkoliv nachlazení, cokoliv vynikající je i to koloidní stříbro na kůži jako sprej pod paží a nebo mezi nohy proti zapaření bez zápachu, bez toho účinkuje komplexně. A druhý je, který používám, používám 20 let, Eh, ne, že systematicky používám, ale kdykoliv mám pocit, že na mě něco leze, tak vyklok tam a použiju CDS. To je zdokonalený MMS. Ale eh, samozřejmě teď tisíce dotazů a nikdo neví, co to je CDS. To je eh, jako eh, chlorid. Eh, Chloricitán e, rozpuštěný D, e, solucion, rostok. A vyrábí se z MMS. A já to předvedu z toho důvodu, že nechci dostávat zde e, dotaz, co a jak se dělá, a kde to se nám, a kde to koupím. Nekoupí to nikde, protože léčení celoroční jakýchkoliv potíží a chřipek, tím CDS stojí méně než korunu. A nahrazuje to antibiotika a kvantum dalších, dalších chorob. Provádí se to tak, že já mám tady CDS v kapátku a každé dvě hodiny dvě kapky koncentrovaného CDS, který si předvedeme výrobu, do půl deci vody dlouho kloktat v ústech a polknout. Já jsem, a čím větší zátěž, při horečce čtyři kapky, každý dvě, tři, čtyři hodiny a do druhého dne je horečka pryč tak jako jsem já několikrát zahnal, když na mě cokoliv lezle. V CDS je výhodný v tom, že malé parazity, to je zejména e, kolem babesiozí, babeziozí, e, plazmodií, e, parazity v krevní, přenášený komárama a klíšťatama. A dál nesmírně pro mě výhodný proto to používám 20 let a jak říkám zázrak, je použití do vany. Když přijedu, já jsem teď už v 80. včeli skončil, ale měl včeli umístěný v terénu, když jsem šel na ty tři stanoviště a přišel a prolít tak čtyři klíšťata, pět na mě a teda. A občas některý kouslí, Čili a když kousne, tak přenáší klíšťata asi pět druhů těch nemocí. Takže já, když jsem přijel, tak jsem zalez do koupelny, napustil vanu a dvě lžíce, zase říkám, polívkový lžíce, koncentrovaný, co do, do té vany a důkladně se tam vyležel. A ráno když se probudím, tak všechny bodance po komárech a potom bílí. Bez problému. Ono se střebává 1 mm do kůže a desinfikuje povrch. Kdežto, když jsem neměl tuto možnost, tak po dlouhou dobu tohle boreliozu jsem měl asi šestkrát jako zjištěnou a vždycky vyhnal stříbr CDS. Čili e, e, to je, e, a speciálně když e, prostě kousne, e, kousne cokoliv i komáři, tak e, v té vodě, e, tady jsou koncentrací, dvě polivkové lžíce. No a e, ta CDS je Teď předvedu, jak se to dělá, abych neměl tady zase tyhle tý, tý, přímo. V podstatě je to výroba pro celou rodinu na celý rok, toho CDS přijde na těch pět korun. Zabírá to na všechny nemocí. V, na jakýkoliv nachlazení. Takže jsem to nachystal a dělám to tímto způsobem. Tady je půl litru prach obyčejné vody s uzávěrem toho. Teď eh, v, vezmu na ozna, označených 50 ml eh, chloritan sodný fichema. To je dost těžký, pro někoho to bude makačka na hlavu. <laughs> Asi 50 ml. Pozor, je to žíravina. Stejných 50 ml 2,5% kyselina chlorovodíková neboli solná, neboli ta, co se vyskytuje v žaludku a neposílá se. A dá se stejně 50 ml k tomu. Začne to žloutnout a začne vytěsňovat kysličník ven. Dá se do té láhve, a je to pěkný smrádek, silně agresivní smrádek a uzavře. Teď ten sublimuje z toho kysliční chloričitý do té vody a podle teploty za dva až tři dny se srovná barva na světle žlutou v těch dvou v tom. A takže za ty tři dny teď to musím odnést, vidíte, jak utíká ten, musím odnést do, do větráku, odvětrat, jde ten kysličník chlor, chloričitý a nasakuje se do té vody a po těch třech dnech je to půl litru této koncentrované, toho koncentrovaného CDS. A to je všechno. Říkám, babková záležitost, používá se v kapkách. Už jsem to dal jedné ženské, přes velké vysvětlování si nakapala dvě kapky rovnou na jazyk a spálila si jazyk. Takže to upozorňuju, že jako proto to je takový, přestože se mi vysvětloval, že jako dovody a tak dále, tak řekla si, že je to jednodušší a, a tak dále. To, to, jsou lidi, proto to, proto to předvádím tadyhle na to, aby nevznikly jakýkoliv chaosy, a aby nevznikl prostě jakýkoliv úraz a někdo neříkal, že já jsem ho navedl, já nikoho nenavádím, já ukazuju, jak se to dělá, jak to dělám já. A jak to udělá on, je jeho věc. Když bude, budu sekat sekurou a on si taky bude sekat sekiro a sekne se do nohy, nemůže říkat, že eh, jak si eh, jsem já to zavinil, že jsem mu říkal, že se má štívat dříví Takže z toho důvodu, prosím, podívejte se, jak to žloutne a já to teď odnesu, eh, jak říkám, do toho větráku, hned sem zpátky a budem pokračovat. A jo, musím zdůraznit, Až to skončí, tak se zase vytáhne ta ta nesmí se vylejít do toho. A vyleje se. Tam je, tam je v podstatě sůl nacl. Ale vyleje se mimo. A tady je čistý. Tam je ten čistý roztok kysličníků chloryčitýho v té vodě. Tak to je jako. A aby to někdo neslil, nestalo by se nic katastrofického, ale zbytečně by pojídal tadyhle, co jako by neměl, Dež to takto má jen čistou vodu a čistý kysliční chloričitý. Takže to je k té léčbě v období rozvinuté výstavby demokratického zdravotnictví. Kdy e, bude těch e, léků zřejmě habaděj, takže e, nechce každý v takové situaci drží rady e, ministerstva zdravotnictví, kde n, umístěný u každý, na každé ordinaci, máte-li nějaký zdravotní dotaz, e, obraťte se na svého lékaře. Kdo e, žádného nenajde a bude si chtít pomoct, e, může uvážit. O tom, co říkám. A může se stát, že prostě ani vůbec žádná pomoc nebude, a tak, tak to jsou ty možnosti. To jsou všechno možnosti, to, co jsem říkal, týkající se těla. Ale teď je, jsem říkal, že nemoc je v duši a v duchu. A v duši je třeba také léčit. A to umyslně jsem nechal. To je, odzkoušel jsem a změřil, že samozřejmě čínská medicína, kterou si si FOS vyvrátili, a americká věda vyvrátila, tak že, že má pravdu a že je možné určitými. Na určitých bodech ovlivňovat zdravotní stav. Takže, když na, jsou body na těle, v každé učebnici se to najde, které jsou stimulační a signifikantní pro určité orgány nebo pro určitou životní sílu. Tak e, nejznámější vůbec je bod dlouhověkosti, a to je, taky chci předvést, aby jako toto, sválně jsem na jedné noze nalepil, a to je zde pod kolenem e, v tom prohlubni. A teď, podle oficiálního, se má e, jako masírovat. Když se masíruje, s tím, že já tam to léčím, tak to má účinek, ale má účinek větší, protože člověk, když ze svého dává, tak na jednu stranu přidává na těchto bodech, přidává eh, vitalitu ze země, a změřil jsem, že to funguje, protože já nevěřím ničeho, čili a dá to asi 10%. Když si ale představí u toho, ty, tu pránu a nasávání prány, to bude další kapitola, a tak se ta účinnost zvyšuje. A to tímto způsobem. Z, ze živé, v každé živé, živé rostlině ta žije z prány. Je, přežívá, když se u, uřízne pár dní a ten kousek je vždy spojen ještě s tou rostlinou. Čili, jestliže já si nařežu takovéto kolečka, takováto kolečka a požádám boží, aby dál přes tu rostlinu Posílal tu pránu do toho bodu, tak ono to ještě jeden nebo dva dny tu energii vysílá. A v, t, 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 pak je možné celkem pohodlně, proto jsem to udělala, připravil, abych připravila, bych zase zde kotas a mám dotaz, jak když najde ten bod, druhou tak toto je ten bod dlouhověkosti. Všimněte si, a je dobře při pohybu nohy, a na každé příručce máte, a oni to myslím říkají, bod 36 nebo tak nějak. Jeho objevitel se dožil 240 roků, Japonec, jo. Když eh, drážděním, když se eh, tam dá na den eh, ten eh, přilepí, eh, ten flaster, tak je člověk méně unavený a čilejší a dává to 10 větší energie z, přijímaný ze země. To je na celkovou vitalitu použití těch akupresurních bodů tímto způsobem přes rostliny. Ta rostlina, která, z to bylo uříznutý, musí být živá a trvá to potom po ten účinek tu určitou dobu. Todle dává 10% změřeno na, na tu hypofýzu. Zvětší ji Vitalitu a v podstatě léčí. 10% zdánlivě není moc, ale děláte-li to dlouho, já to nechávám na noc nebo takhle nějak a zjistil jsem, že prostě je silnější. Další je potřeba na bolesti hlavy a hlavu a vůbec udržet hlavu v kupě. V současné době je to obzvlášť třeba. Tak je zase v každé příručce je ústřední nabíjecí bod vyrovnávací bod pro hlavu. Tady v této, tady ho mám nalepený. Úmyslně jsem ho tam nechal, měl jsem na noc, aby mě hlava jaksi fungovala. Tak v tom důlku je ústřední vyrovnávací bod hlavy. E, energii ve hlavě. E, když to tam mám, nebolí mě hlava a nemám tam žádné křeče, e, jako nacev a změřený na e, přístrojích, a e, jak si jsem e, e, schopen přemýšlet, možná na rozdíl od mnoha e, lidí. Takže A těch bodů je samozřejmě podle orgánů, co nepotřebuju. Tak jsou body na e, srdce, na plíce a e, takhle nějak, čili je možné využít tento způsob nabíjení. Tak to je jeden z těch způsobů e, a upozorňuji předem, že věda vyvrátila, že to neexistuje a proto zrušili tu čínskou kliniku v Hradci Králové, protože je to čínský, takže to nemůže fungovat. Já na tady ty rušiče nebo respektive na novou kategorii doktorů, to je, mají nově označení, označení pudr, a oni, to je pravdy univerzální doktor. A to je teď celá sada ministrů a, a, a cenzoři, a tak jsou všichni pudři protože jak si znají univerzální pravdu a domnívají se a dokonce, když vyjádří souhlas se současnou politikou, tak to dostane i e-mailem udělení. Dřív musel na plzeňského právníka několikrát za rok dojet do Plzně, na konzultaci a pak dostal titul Judr. A teď už doba elektronicky pokročila, piráti to rozvinuli, takže byl zavedený tady tento nový titul, bude uváděn Pudr pravdy univerzální doktor. No, já si myslím, že my jsme od univerzální pravdy hodně vzdálení, a že ti, co ti pudři, ne skončí. Vždycky jsem, jsem, jich zažil několik za svůj život a tak dál. Jako v Biblii stojí, kdo se postaví přede mě, to s něčím, co postavíte přede mě. Čili jestliže postaví před, jaksi před, úctu ke stvořiteli, cokoliv, tak to bude zničené. To já, o tom, já nepochybuju. Takže to, to, s tím má souvislost. Další, ještě je tady další jedna věc a možnost přímého pavědeckého léčení a to je šungit. Úzký plásteček šungitu. Ten šungit je minerál, který který bere negativní nemocnou energii z těla. A když se přil... Asi tak v okruhu několik centimetrů kolem. A já předvedu v toho času, když mám kdekoliv na těle nemocný nebo citlivý místo a tohle to je dvanáctník můj, tak tam naflanstruju šungit. Často to používám, když mi začne bolit plotínka, tak nalepím šungit na plotínku a za hodinku, dvě hodiny je to pryč a trvalý pryč a pak to za den, dva a je to vyléčený. Šungit stahuje negativní energii z toho místa na sebe a má výhodu proti té léčení drahými kameny a kovy, třeba tak se léčilo v Egyptě zlatem a měď, má taky ten účinek, měď a zlato a stříbro, když se přiloží, tak stáhne negativní energii na sebe, ale pozor, musí se vyměňovat, dát na slunce anebo oplachovat vodou. A tento čertův kámen, alias šungit, natahuje a nemusí se očišťovat, protože on nabere a stráví. Proto, proto mu říkají čertův kámen, že to z meteoritu. Padl na zemi kdysi jako meteorit a jediný náleziště na země koulí je na poloostrově Kola. Jo? Z toho meteoritu. To je ten šungit. A e, takže ten šungit je možné použít na kterýkoliv místo, kdekoliv bolí, tak se nalepí, speciálně na noc a ráno zjistí, že je to pryč. Bez pilulek a bez čehokoliv. Tak to je další způsob pavědeckého léčení, léč účinného, jak jsem já e, zjistil. A to je, e, e, jsme měli to tělo, tohle to bylo duševní nebo ty neviditelné astrální tělo a teď je duch v úrovni ducha. V úrovni ducha platí, platí víra. Udělám všechno antiseptické, co je známé a pak nemám strach vůbec z ničeho. Takže Mám odzkoušeno, že jsem celý život chodil a pohyboval se v záplavě všech stafilokoků a nemocí všeho druhu a nedruhu, vždycky s přesvědčením, že co bylo nutné, jsem udělal a nic se mě nedotkne a také se mě nic nedotklo. Čili to je ta e, předurčení e, neboliv. Fatalismus, komu pámbu tomu všichni svatí, a je možné, je možné to využít tímto, nebo respektive, funguje to naprosto jasně a spolehlivě. Jakmile se začne bát, tak první pes na, na, na toho, kdo se bojí, doráží. Má cítí tu vibraci strachu. Stejně se chovají bacily. <laughs> bacily jsou potrávené a mě si nevšímají. Protože já říkám bacily, bacily, ať tě nebacím. Nemí ti strach. Proto když ty hypochondři jsou stále nemocní, protože mají pořád strach. Strach, je vnitřní toxín a spočívá, je zakotven v nevíře v Boha, ve spravedlnost. Je vyloučeno. To je jako fatalismus a fatalismus bohužel z církví, z církví křesťanských vymizel, nevymizel z islámu a nevymizel z pravoslavných církví a z Byzance byzantská církev je fatalistická, když se mě to nemá dotknout, tak nic. Když, a to je taky podstata i jaksi vojenského chování. Jestliže vím, že se mě nic nedotkne, tak se mě nic nedotkne a musí být o tom přesvědčen. A pak je záhadným způsobem jako máli patřičnou vibraci, musí mít dostatečnou vnitřní vibraci jako duše, protože to je to nasávání prány. To, co jsem ukazoval naposled, posledně na jednom tom videu, to otáčením prána neustále oživuje všechno živý ze stvo, z podstaty světa, která vytváří a udržuje při životě živý. A je možné množství té prány zvýšit. Je člověk obyčejný, řadový konzumní brojler, bere e, tu pránu, jinak by nemohl být živ, asi tak z 1%. A z jedno až 5%. Proto se mu všechno hojí, aniž o tom uvažuje. Léčitel bere pránu, proto může léčit, že je schopen nabírat 15% a nejsilnější léčitel 25%. A když byl Ježíš jenže, léčitelé se rozdělují. Ty, kteří si myslí, že léčí, tak dávají ze svého, a tudíž jim ubývá a nakonec vyčerpá. Ti, kteří ví, že jsou jenom průtokový kanál a dávají podle toho, jak to říkal Ježíš, vidím, je, dělám jen to, co je vůle mého, mého otce, a nebo a léčil tím způsobem. že Jaký je způsob? Že přenese vibraci svoji, kdy bral 100%, on jediný 100% z vyzařování božího neboli z prány neboli z ducha svatého, neže převedl, a nakmital duši, aby taky brala 100%. A v okamžiku, kdy ta duše, Začne brát 100% vyzařování božího, tak všechno, co má v těle, se jí muhojí. S optimálním způsobem a rychle. Čili to je podstata, podstata léčení Ježíše a Ježíšových léčebných zázraků a apoštolských, a do dneška těch relikví a tak dále, že přebírají přebírají, léčí jedině Bůh. Jedině a, a, všichni ostatní mohou jenom, jenom odebírat, neboli jsou léčený z boží milosti. A jak se jí otevřou, a to je taky podle zásluh, tak podle toho, dostanou, podle toho se jí dostane. A tak je skutečně možné, i to, co rozzuřovalo tady ty skeptiky, jak ten jeden léčitel, jediný apoštol léčil přes televizi po převratu všechny těma rukama na dálku. A opravdu se kvantum lidí léčilo. Ono to totiž jde. Ne, že by on je léčil, proto už taky o něm není slyšet. Ale proto, že je naladil na to vyzařování, které je tohle. Čili v podstatě se může každý léčit i teď, ale ne já, že bych ho léčil, ale tím, že ho naladím na moje přebírání aury. Takže třeba, do, když udělám do kamery, a ten dotyčný, který se dívá a chce být léčen, si, si, dá ruce a přeje, tak on mým mojí vibrací se nastaví do vibrace, z kolika procent já přebírám pránu. A to je asi 25 A to už mu může, když to často dělá, dost pohnout k, k léčení. Ale ne ode mě, ale od Boha. Čili nikdo mě ne. A každý se může sám naladit, jenže nemusí být tak silně odebírat. Mně se zdá, že se mě daří asi se dostat k 25 Jo. Ale a to, co jsem ukazoval otáčení posledně, to je podle Pavla Broje, Brauera, že se, protože ta prána jde ve dvou kruzích, ve dvou spir, jako spirálovitě, a jedna je pravotočivá a jedna levotočivá a jin a yang. A pohání všechno v těle, co potřebuje jin, a co potřebuje v těle Yang. A někde chybí Yang a někde chybí jin. Čili, jestliže se obrátí k Bohu a požádá o léčbu a představí si, jak k němu proudí ty, tak to můžete představit na pomoc tím otáčením celého těla, ale spousta lidí je nepohyblivých tak jim dám jinou možnost, jsem zkusil, že to lze i tím, že nastaví ruku, ruce nahoru, požádá, představí si, jak proudí energie v těch spirálách a poprosí, aby sedmkrát doprava a sedmkrát doleva jin E, nabral energii do těla a když leží a e, uzdravuje se z nějaké choroby, může i na lůžku těma rukama spolu s představou si představit a uvidí ten rozdíl v rychlosti hojení. To prostě e, e, v, já jsem to, když jsem to odzkoušel a bez toho otáčení rukama, to otáčení těma rukama totiž, to je antropomorfistický, člověk si to lépe představí. Jsou, já mám dobrou představivost, ale hodně lidí nemá představivost. Čili ti, co nemají dostatek představivosti, když si představí, jak berou, když se to otáčí doprava a když se to otáčí doleva, tak mu to celkově zesílí. Tak je možnost využít tady toho videa k léčbě. A jak říkám, to není léčba ode mě všechno léčení a uzdravování pochází jedině od Boha. Z, vesmíru, nebo ne z vesmíru, ale z podstaty světa jde energie, která pohání všechno to, co je živé. Ona jde energie, co pohání, co řídí všechno, co je mrtvé. Každý atom, Ježíš kde si říkal, ani vlas z vám nespadne bez vůle Boží. Tehdy to říkal samozřejmě těm pastevcům a rybářům. Kdyby žil dnes, tak by řekl: Ani jediný atom ve vesmíru se nepohne bez vůle mého otce. Neboli, atomy neví nic, ale pohybují se všechno, co vidíme kolem sebe a co se děje se děje zásadně a je možný se jedině z vůle Boží. A jestliže víme, že to je vůle Boží, tak se nebudeme prát z vůlí Boží, ale budeme usilovat o to pochopit, co nám sděluje. I negativní e, působení. A i to ponaučení o výživě nám sděluje, něco a vyjadřuje, když někdo drží dietu vlastně duchovně žádá činem Boha o uzdravení. Nikoli v takovým nějakým že pane bože, dej mi, jo. To je takový tím žádání, taky žádání, ale jenom slovy jenom žvaněním. Žádost činem je o jeden stupeň výš. Čili usilujme o poznání všech zákonů hmotných a nehmotných a zdraví nám bude přidáno. Já si myslím, že někteří lidi se mohou inspirovat tím, co říká co jsem ukazoval. Moc vám děkuji, pane doktore. Bylo to velice podnětné a naprosto komplexní zhodnocení toho, co můžeme udělat pro svoji vitalitu, imunitu a zdraví. A zejména v nastupující době, protože to ještě teprve přijde. Moc vám děkuji. No? Naschledanou.